pak další věc, co se týče opravy břežišť, kluvila jsem, že položka v rozpočtu z loňského roku byla vyčerpaná téměř do koruny. Na podzim jsme tady jednali konkrétně o některých úpravách břežišť, které vzešly od občanů z letech, bylo to přímo o hřiští v ulici Pod Leteckou a pak o hřiště v ulici Družstevní. Tady ve tom zápisu nebo vysvětlující informací jsem se dočetla, že teda ty prvky Pod Leteckou byly pořízeny, tam to bude nějak pokračovat ta oprava a úprava. Chtěla jsem se zeptat, jestli na hřiští v ulici Družstevní, kde občané požadovali doplnění herního prvku, jestli teda byl pořízen, anebo jestli to je aspoň teda v plánu a přesunuto na letošní rok. Protože, jak říkám, na zářivém zastupitelstvu přímo zaznělo, že to navýšení, co jsme si schválili do rozpočtu za 2016, bude konkrétně použito na tyto dvě hřiště. Použito bylo podle zápisu zatím jenom na to hřiště. Takže můžou se občané spolehnout na to, že teda ty jejich Já pokud vím, co se týče konfliktu s normami, tak si to ty konkrétní občané zjišťovali u té konkrétní firmy, která to řešila. Víte co, kdo je ta konkrétní osoba, že to nebude, abych měl s kým jedna. To se pan prosu zeptejte pana tajemníka, on má ten informace. Jo, dobře, tak se ho zeptám. To je tady všechno k hřištím a pak...